Hau za skoku prostě. OK. Dnes chci poděkovat Envimu, samozřejmě podpis jsem mu dal. A potom chci ještě poděkovat Damprovi hodně za tady to hezký AVPčko, o který si uděláme někdy v budoucnu giveaway, někdy asi na streamu, uvidím ještě. Takže určitě dejte sub, ať víte, kdy ta giveaway bude a nikdy vám neuknikne. A taky zvoneček. A taky budu rád, že dáte like samozřejmě tady toho videa. Takže já jsem honost, předpokládám, že většina z vás měla vidět předešlý video, pokud ne, tak se určitě běžte podívat. Je to video, jak vypadat jako cheater, když tak vám teď tady dám někam nahoru nebo určitě do popisku, nebo najdete prostě na mém channelu. Takže takhle si nastavíte, že jo, to jako minule, má nějaký bunny hop, že jo, aby to svítilo a to FOVčko. No a v komentářích jste mi i napsali, že samozřejmě ano, takhle se dá dát. Wallhack, to jsem v tom videu taky říkal, ale napsali jste mi tam, jak se dá v podstatě získat ty aimbot. Takže to vám teď ukážu. Funguje to tak, že já se teď dám normálně. Je tady tenhle ten command. Takže vy uděláte to, že si, fuck, tak další kolo, rychle vám to ukážu, ať tady neudělám něco a pak to nezmizí. Armor, kdo potřebuje armor, tyva? Já tam doletím, vlastně to bude asi rychlejší. Jo, takže funguje to tak, že vy si namíříte na toho bota, vložíte tam tenhle command a pošlete. Pak uvidíte, že se stalo něco takového, že toho bota moc nevidíte. Co to v podstatě dělá, tak že ten model nastaví na velikost 0. Můžete si tam třeba vyzkoušet, když dáte velikost 100, že to udělá prostě nějaký takovouhle obludu. Základně předpokládám, že 1, že jo. Když dáte 2, tak jako vypadá trošku divně. Ale nefunguje to tak, co jsem zjistil, takže když stří... OK, tak něco jo, ale když prostě defungovalo to tak, když tam na tu třeba 200, když stříjete takhle, tak mu prostě neubíráme, takže to je nějaký jenom část toho, se prostě se to bugne asi. Očividně, když dáte na dvojku, tak pak je to jednoduchýho trefit. No ale my co chceme, tak dát to na nulu. Tohle uděláme ke všem botům. Co to způsobí, tak to, že ta hra asi nevím, jestli bugne, ale prostě nastaví se tak, že prostě ten model, pokud na něj máte nějakým způsobem namířeno, je všude. Takže vy potom můžete udělat třeba tohle, OK, sorry, tady je ten bot, já dám ještě tohle, já teď zapnu, aby to bylo trošku víc vidět, tak jsou o něco víc vidět mi přijde, hlavně samozřejmě jsou vidět přes zdi, no a vy uděláte to, že tady vidíte je ten guy, já namířím sem, on je mrtvý, tady je ten guy, já jsem za zdí, ten guy umřel, ten guy umřel, ten guy umřel, ten guy umřel, ano, takže takhle funguje, v podstatě aimbot, který si můžete vyzkoušet. Teď se asi dokoukejte na zbytek toho videa. Samozřejmě, který jsem tady dělal s Razorem, na kterým jsem to testoval. S kterým jsem testoval v jedné V1. Tam jsem mohli vidět, že jsem tam nezapínal to FOVčko a tak. Jo, ale v podstatě také vyběhne typek. Boom! Boom! Jo, tak tohle bylo trošku moc, to. Musím počkat, že vyběhnu, jo, mám hezký prefer. Boom! Oh. OK, dobrý, mám armor, jo. Jsem mu dal hlavu a je to tam. Tak jo, teď se dokoukejte na to video a vyjádřete se v komentářích a mějte se, čau čau. Jednička. Jo jo. OK, tohle šlo. Tě rozjebu. Alebo, OK. Pojď. Ty jsme fakt lucky dneska, ty no, fakt že jo. Microphone muted. Já se pak musím mutnout, jak to nedám. A tam má. OK, sednu se. Ty ve. Fucking wallhack, ty vole. To nehrá dlouho. To nefunguje, jo. Ty vole, hau za skoku, prostě. OK, ty. Tak to ti nevěřím, kámo. What the fuck? Mhm, jo. Jasně. Mikrofon aktivated. Jsi nějak buguješ, nebo why umíráš, ne? Hau. Hau za běhu, prostě. A OK, OK. Co? Fucking CS. Fucking cheaty, what the fuck, vypni aimbot. Nemám.
Jo. Tak a teď je sejmu, kámo. Oh shit. OK. Why týpek ještě spektejti? Já jsem fucking Glockmaster, nemůžeš mi dobit Glock... Ty vole. Jde, je rozbitá ta hra podle mě. Já bych měl začít dát 1v1, ty vole. OK. Tady mi něco nesedí. Tady mi toho nesedí víc. Máš tady ty krabice? Vidíš krabice? Jo. Teď si vyběh z krabice. OK, tohle nedáváš normálně, to není možné. Thanks. Fuck off. How sto... Jasně, 100% headshoty. OK. Wait, this bill? How jsem tě? OK. How jsem tě zabil? OK, tak to tak to. OK, tak to, tak to už nevěřím. OK, dobrý. Ahoj, čau.